Po velmi dlouhé době vítejte opět u sportovních zpráv na Třineckém informačním kanálu. Snad budeme moci zpracovávat pro vás informace ze sportovního dění v regionu bez omezení a v běžném režimu. Poslední srpnový víkend patřil tradičnímu extrémnímu závodu, který v letošním roce nesl název Kilpy Vitesco Beskydská sedmička 2020. Přípravy 11. ročníku ultramaratonského závodu přes Beskydské vrcholy v letošním roce patřily jednoznačně k nejnáročnějším. Organizátoři Kilpy Vitesco Beskydské sedmičky museli reagovat na desítky nestabilních opatření a prakticky ještě dva týdny před ostrým startem neznali finální podobu Beskydského přechodu. Říkali jsme si prostě, že asi do toho nepůjdem, protože to riziko, že se něco může stát, je veliké. Přišel obrovský příval, bych řekl, povzbuzení a energie ze strany lidí a závodníků. Řekli prostě, zkuste se na to nevykašlat. Nám zrušili všechny závody letos a my uděláme všechno, co si vymyslíte, jenom aby to proběhlo. A musím říct, že opravdu se to potvrdilo. My jsme se tedy snažili za nemalých nákladů ten závod zvládnout. A že možná tento závod se opravdu zapíše do historie, že i v době takovýchto omezení se, když je vůle, tak je i cesta, dá udělat závod pro 3000 lidí. Pořadatelé museli do letošního ročníku implementovat tolik změn, že se vlastně dalo s trochu nadsázky hovořit o novém závodu v Beskydách. Těch změn je opravdu celá škála. Museli jsme přizpůsobit jak akreditaci závodníků, jak občerstvovací stanice, samotný start, doběh do cíle, museli jsme zrušit nedělní program. My jsme víceméně sjednotili trať jak pro jednotlivce, tak pro dvojice. Máme 101 km dlouhou trať, to znamená, že pro některé závodníky se trať prodloužila o nějakých 6 km, což není málo z hlediska celkové trati, když jsou lidé unavení. Změnila se spousta jako kdyby dalších dílčích věcí, ale myslím si, že vnitřních v organizaci závodu, ale co zvítězilo? Zvítězilo srdce. To je důležitá věc, protože nakonec se ukázalo, že my nemůžeme v podstatě nějakým způsobem tady poměřovat, řekněme, časy a podobně, když se nám změnila trať, máme plovoucí start a tak dále, ale zvítězilo srdce, že ti lidi prostě s tou Beskydskou sedmičkou dýchají a zvítězilo srdce i nás organizátorů, když jsme si řekli, že bez té sedmičky nedokážeme být. Takže všichni, kdo dneska vyrážejí na trať, to jdou, protože prostě chtějí a chtějí to dělat hlavně kvůli sobě. A my to chceme dělat právě kvůli nim. A o tom to je. Tenhle ten, dá se říct, až skoro intimní vztah zvítězil a myslím si, že to jde cítit a že to je znát. Jednou z podstatných změn covidové verze Kilpy Vitesco Beskydské sedmičky byl intervalový start v rozmezí od 12 hodin do půl 11 večer, kdy startovali ti nejlepší. I tento fakt výrazně měnil podmínky závodu. My vzhledem k tomu, že opravdu startujeme v poměrně dlouhém časovém úseku, jo, tak se nám mění vlastně celé podmínky. Když se nám podmínky na trati, ti borci, kteří jsou nejrychlejší, poběží až poslední a doběhnou nám celý ten peloton. To znamená, že ti borci, kteří se vždycky urvali a utekli všem a nikdo se jim nemotal pod nohy, teď doběhnou do největšího davu. Takže tam ty podmínky se můžou velice rychle měnit vlastně i v samotném cíli. Přes všechny změny a opatření letošní extrémní závod zůstal pevný v počtu startujících. Startovní listina byla opět maximálně obsazena do povoleného počtu. Na 101 km dlouhou trať přes 11 vrcholů a z toho 7 s nadmořskou výškou přes 1000 metrů přes 17 časových bran s limitem 30 hodin se vydalo 1218 dvojic a 422 jednotlivců. Organizátoři B7 právě v této z loňska nové kategorii zaznamenali obrovský nárůst. Čau, to ujdem. Když vám jdou dvojice, tak jsou to 4 kolena, jsou to 2 hlavy, jsou to 4 kotníky. Když je člověk odpovědný na té trati sám za sebe, tak je to samozřejmě méně omezující. Ti borci absolutní na špičce, skyrunningoví a podobně, tak to jsou většinou individuálové. To jsou borci, kteří opravdu chcou běžet sami za sebe. My jsme se tomu dlouho bránili právě kvůli délce toho závodu. Dneska můžu říct, že ti závodníci už jsou tak vypilovaní a tak nějakým způsobem vycvičení, že z tohohle strach nemusíme mít a právě
příklon ke kategorii jednotlivců je prakticky to, co vede k větší profesionalizaci celého závodu. Nejlepší Sky Ultra maratonci vybíhali na trať v pozdních večerních hodinách. Bezesporu největší pozornost přitahoval několikanásobný vítěz beskydské sedmičky Stanislav Najvert, který se netajil vysokými ambicemi. Ve své věkové kategorii zvítězil. V absolutním hodnocení letošního závodu našel přemožitele o věkovou kategorii níže do 40 let v podobě absolutního vítěze Kilpy Vitesku beskydské sedmičky 2020 Zdeňka Hrušky z týmu Runsport Salomon z Brna. Tento borec se na 101-kilometrové trati s nastoupanými 5387 metry zdržel 12 hodin, 8 minut a 44 vteřin. Třetí místo mezi muži vybojoval Matěj Beneš ze Spartaku Čtyřkoly. Mezi ženami s výraznou převahou královala Eliška Vondráčková, která se časem 13.57.47 zapsala na celkové 10. místo v absolutním pořadí. Zvítězila před Barbarou Liškovou a Monikou Gemelovou. Asi největší předstartovní turbulence vytvářela dlouhodobě věčně druhá týmová dvojice Hybaj tým 1 naplno ve složení Kamil Bezděk, Marek Novotný. My už pro ně máme takové jméno věčně druzí. Jo? To jsou borci, kteří prostě do toho jdou každý rok, že chcou, a oni se letos opravdu rozhodli, že to urvou za každou cenu. Letos to konečně oběma nezdolným chlapům neuniklo a přívlastek věčně druzí letos ve Frenštátu pod Radhoštěm tito dva borci, Kamil Bezděk a Marek Novotný, vymazali. Po dlouhých letech se tak mohli radovat ze zlatého úspěchu a slastného pocitu vítězství v čase 13.48.51. Tak jako každý rok byla i letos Kilpy Vitesku beskydská sedmička extrémním závodem ve všech směrech, co bude za rok, se nedá ještě více než kdy dříve předjímat. Minimálně budou mít organizátoři po letošních zkušenostech a pozitivních zpětných vazbách od účastníků, o čem přemýšlet. Poklidný intervalový start se jednoduše líbil. V další reportáži se ohlédneme za prázdninovými akcemi. Konkrétně zabrousíme na golfové hřiště v Ropici, kde se v polovině srpna uskutečnil další ročník prestižního turnaje Ropice Golf Trophy Czech PGA. Opět po roce přijeli nejlepší profesionální golfisté z Česka i zahraničí v rámci nejvyšší domácí profesionální série Czech PGA Tour změřit své síly na golfové hřiště v Ropici. Je to samozřejmě prestiž jak pro naše hřiště a pro celý region, že se organizuje tento turnaj u nás v Ropici. Myslím si, že opravdu Ropice patří mezi top hřiště v České republice a i to svědčí o tom, že vlastně už ten 15. 16. ročník je organizován tady a myslím si, že i profesionálové se tady velmi rádi vracejí. Proto, aby se v ropickém golfovém rezortu mohli hrát turnaje na nejvyšší úrovni, vyvíjejí správci areálu značné úsilí při jeho údržbě a rozvoji. Letos se zde masivně investovalo do infrastruktury. V letošním roce jsme dostavili nové zavlahové jezero, další 20 000 kubíků vody, takže si myslím, že jsme připraveni na to, abychom v tom suchém létě zavlažili kompletně hřiště. Vyměnili jsme i čerpadla na čerpacích stanicích, to znamená, jsme teď schopni zavlažit to hřiště v kratším časovém období v noci, tak aby ti grinky příliš ráno vyjedou, mohli už mít připravené hřiště. Co se týká hracích ploch, vždycky je to pro ty grinky byly náročná práce, musíme za to pochválit, protože to je opravdu vyžehlit a připravit ty greeny na rychlost nějakých 10, 10,5 stopy je náročné. Ještě v tomhletom období, kdy říkám v květnu, červnu, tady spadlo 360 mm srážek, opravdu nám vyplavilo bankry. Měli jsme tady hodně škod, které jsme se snažili opravit a to je prostě každým rokem. Golfový klub Ropice reprezentovalo mezi 6 desítkami zúčastněných 8 hráčů. Úspěšný domácí favorit turnaje Marek Sjakala tentokrát bohužel chyběl. Náš nejlepší profesionální hráč Marek Sjakala se zranil a nemohl nastoupit do této soutěže, takže v současné době tam je mladý pán Volný na nějakém 20. místě, nejlepší hráč je Peťa Janík. Ten skončil po prvním kole 9. Uvidíme, jak se mu dneska bude dařit a jestli postoupí nebo zůstane na tomto místě. Přejeme a držíme všichni palce. Golfistům přálo počasí, příjemné letní teploty a nepříliš silný vítr přinesly dobré podmínky. Po prvním kole vedla zkušená trojce. Jsou to ti stabilní hráči profesionální tury, to znamená Standa Matuš určitě bude hodně vysoko, bude tam pan Caforek, myslím, že Aleš Kořínek. Všichni tři můžou dneska vyhrát, záleží o tom, komu se povede třeba ten poslední pad. Pod 70 úderů se dostalo v prvním kole 6 golfistů. Hráč roku 2019 Stanislav Matuš, který průběžně vedl, hrál výborně i v kole druhém.
První den mu stačilo na 18-jamkové ropické hřiště 66 úderů. V těsném závěsu za ním byl zkušený Jan Cafourek a jako třetí po prvním dni Aleš Kořínek a nadějná golfistka Kristýna Napoleová s výsledkem 68 úderů. Velkým překvapením turnaje jak pro hráče, tak pro organizátory se stala mladá slovinská hráčka Pia Babnik. Ta v druhém kole už na 12. jamce s přehledem vedla z minus 10 body. Mladička Pia ve finále zúročila skvělou formu a svým vítězstvím na 63 ran vytřela zrak svým soupeřům a vytvořila nový rekord ropického hřiště. Zasloužila si tak hlavní trofej turnaje i finanční odměnu 50 000 korun. Pia Babnik si výhrou v Ropici připsala na své konto už 7. vítězství na profesionálním turnaji v řadě. Druhý skončil Filip Mrůzek a na třetí pozici Stanislav Matuš. Nejlépe z domácích skončil na 10. místě Petr Janík. Úvodní poprázdninový sport máme, zdá se, úspěšně za sebou. Snad to tak zůstane i v dalších týdnech. Buďte opatrní a zůstaňte s námi. Na viděnou.